Zdárec lidí. V tomhle třetím tutoriálu budeme pokračovat v úpravě fotek. Vlastně v minulém tutoriálu jsme úplně zapomněli hned na začátku udělat nějakou úpravu kontrastu barev, takže to uděláme ještě dneska, bude chvilka. Potom bychom mohli přejít k nějaké změně barvy očí a změně barvy vlasů. A vypadá to celkem dobře, takže jdeme na to. Vlastně k tomu kontrastu jsem si vybral krajinu, Ctrl plus, když tak se to přibližuje. A je to poměrně jednoduché. Pomocí Ctrl B se nám otevře tady takováhle ikona. A v podstatě tím, že posouváme tady tohle, tak měníme celou tu fotografii. Jo? Čím víc dávám doprava, tak tím se to bude teplý, tím je ten obrázek teplejší. A čím víc dávám doleva, tak tím je studenější. Jo? A samozřejmě můžeme i různě míchat. Tak. Takže si to nějak zhruba ukážeme. Tak. No, třeba takhle. Tady je tlačítko preview. To zmáčkneme, tak se nám ukáže, jak to vypadalo předtím. Je v tom patrný rozdíl. Teď, když zmáčkneme Ctrl U, tak tady už najdeme větší rozdíl, bych řekl. Tak, tady tenhle první, to se mění poměrně dost. To je celkem dobrý na efekty. Já si to změním jenom trochu, jenom jemně, zamodré trochu. Pak je tady saturation, to je vlastně sitost. Čím doprava, tím to sitější. Čím doleva, je to černobílý, jo? Tak se dělají v podstatě černobílý fotky. Dobrý věděl. A lightness, to je čím vlastně osvětlení. Čím doprava, tím je to světlejší, čím doleva, tím je to tmavší. Takže si to dáme takhle třeba. Jenom zase preview, podíváme takhle předtím, takhle teď. Jo? Nic z toho jsem chtěl jen krátce. Jdeme do úpravy nebo do barvy vlasů a očí. Začneme očima. Je to poměrně blbá fotka. Když si vezmete oko zvlášť, tak se vám to bude dělat dobře, jestli to chcete zkoušet. Ale já bych chtěl to udělat už takhle na tom, abych vám to ukazoval zvlášť, ale na jedné fotce. Takže si vezmeme Lasso. Jo, mám tady layer 1, což nechci. Asi se mě se nějak dostala. Delete layer. Tak, musíme si nejdřív označit to oko. Jo, takže nějak takhle to prostě označíme. Říkám, kdybyste měli to oko zvětšený, tak se vám to bude dělat líp. Teď si to oko nakopírujeme do jiné vrstvy, jo? Ctrl C, Ctrl V. Máme tady to oko, nevypadá to nic moc, ale když na to dvakrát klikneme, to bude pak u vlasů. Ne, vlastně ne. To je tady hned u oka. Když na to dvakrát klikneme, dáme gradient overlay, tak v podstatě přes tady tohle to oko budeme upravovat. Vlastně je to úplně nový tady tohle pro vás. Přes tady tohle se takhle upravuje strašně moc věcí. Prozatím tohle budeme upravovat jenom to oko. Takže blendnout dáme soft light. Ne, vlastně musíme si ale najít na tady tohle, já jsem to měl tady to. Takže si najdeme na tady tohle, dáme tady soft light.
si tady musím zvolit barvu, aby to nějak vypadalo. Takže třeba, nevím, třeba červená. Je to trochu červený, je to moc vidět. A tady tohle je v podstatě, jak moc to jde vidět a nejde. Jo. Říkám, je to nekvalitní obrázek poměrně. Tady se mění takhle ten stín. Jo, to oka, také. Takhle, dejme tomu. Takhle by bylo předtím, takhle teď. Jo, vypadá to zajímavě. Nevypadá to tak hrozně, jak to vypadalo ze začátku. A teď, když půjdeme se kopnout na ty vlasy, tak první, co musíme, tak umět pracovat se štětcem, což umíme. Dáme si tam nějaký brášť, co má kříže, kolečko v sobě a bílou barvu. Jo, tady mám layer 1, vlastně to bylo to oko, to layer 1. Takže dáme Ctrl+Z, krok zpět, má červený oko. A teď si označíme bílou ty vlasy, jde do té původní té. A vlastně ne, to musíme udělat ještě nové vrstvy musíme. Jo, takže si tam označíme ty vlasy, tam má vlasy poměrně složité. A musíme to všechno bílou odtáhnout. Pak na tam ty průjmenky vlevo dole si musím vzít nějaký menší štětec. Tak, teď si to označíme. Je to i tady. Jo. Jinak, co jsem asi minule zapomněl, tak tady je hardness, to je v podstatě sytostnost štětce, jo. Takže čím méně to je, tak tím je v podstatě víc rozostřený. Tak. Jo, měli bychom ji asi nabarvit a i asi třeba, pokud nechceme vyloženě, aby měla třeba vlasy modrý, což ještě nevím, jestli chci, ale bude dobrý, když to uděláme i s řasama. Jo. To si když tak klidně přetočte, bude chvíli ubarvování, vypání, ale už to skoro mám. Tak. V tenhle moment, když už to skoro máme, tak klikneme tady semka. Tady je normál. Tak. Když na to klikneme, tak dáme soft light, tady to je soft light, pardon. A si vyjedeme nahoru. A když klikneme na Ctrl, vlastně to nejde. Ještě jednou, jo, že nemám označenou vrstvu. Ctrl, je tady a můžeme barvu vlastně nemůžeme měnit. Jo, musíme si teď kliknout semka. Na úplně původní vrstvu. A teď tady já jsem... Ne, tak to jsem zase. Klikne na druhou vrstvu. Ctrl, zmáčkněme. To mi nefunguje. Jo, už vím. Když dáme, musíme dát colorize, to jsem úplně zapomněl. Jo. Už jsem to chtěl celý natočit znova. Jo, teď je třeba zrzavá. Jo, tady jde přesně vidět, že jsem to přetáhl tou bílou. Zelená, modrá, fialová. Jo, už to prostě jenom nastavíme celé. Tady, světlost, tmavost.
Tady si nastavíme tu základní barvu, kterou chceme. Já si třeba blondinu nějakou, možná je dostala nějaké, ale určitě nebude. Jo, prostě všechno se to tady dá nastavit. Jo, třeba takhle. Jo, teď je fialová. Dobrý. Ono za malý výpadek je důležité, aby tady bylo napsané to colorize a zaškrtnutý. Mně to teď třeba taky nešlo. Už jsem si říkal, co to je. Tak, takhle vypadá předtím zase review. Takhle teď odklikneme oka, má červený oko, fialový vlasy. Myslím si, že by to bylo pro dnešek asi tak všechno. Určitě to může být, třeba můžeme tohle všechno dát do efektu Terminator, i když to asi nedám přímo do toho videa. Zkoušel jsem dát třeba červený oči, vypadá to dobře. Ukážu vám to, ale to si můžu zavřít. Tohle taky. Jo, moment. Musím to jenom najít, takže já to stopnu. Tak, už jsem ho našel. Vypadá to zhruba nějak takhle. Celkem brutální. Když se mi tady trochu to nepovedlo s těma vlasama. Myslím si, že efekt to není nějak špatný. Ale není ani dokonalý. Takže si ho můžeme potom vyzkoušet. Někdy podle toho, jak se mě budou dařit tyhle videa. Jo. Jinak, pokud se vám tohle video líbilo, něčemu vám bylo, budu strašně rád za lajky. Jo, jestli prostě chcete dál vidět nějaký moje, to, co tam tady dělám, ty videa, prostě chcete dál o mě učit, tak dávejte odběry. Já se tomu rád vidím příště. Jestli to půjde, tak nyní udělám spolu tady tohle, nebo cokoliv jiného. Tak, už jsem ho našel. Vypadá to zhruba nějak takhle, celkem brutální. Když se mi tady trochu něco nepovedlo s těma vlasama, myslím si, že efekt to není nějak špatný, ale není ani dokonalý, takže si ho můžeme potom vyzkoušet. Někdy podle toho, jak se mě budou dařit tyhle videa. Jo. Jinak, pokud se vám tohle video líbilo, něčemu vám bylo, budu strašně rád za lajky. Jo, jestli prostě chcete dál vidět nějaký moje, to, co tam tady dělám, ty videa, prostě chcete dál o mě učit, tak dávejte odběry. Já se tomu rád vidím příště. Jestli to půjde, tak nyní udělám spolu tady tohle, nebo cokoliv jiného.